a jedem. O pohár lužického starosty ve štafetovém závodu na kolečkových bruslích soutěžili děti ze škol regionu Podluží již po 12. Inline bruslení je mladým sportem, který oslovil mnohé nadšence po celém světě. Také v Lužicích si našel svoje mladé příznivce, kteří se závodu účastní pravidelně. Doufám, že tak jak při jiných sportovních soutěžích je vidět, že výkony jsou stále lepší než v předchozích ročnících, takže nejinak tomu bude i při dnešních závodech. Takže vám přeju všem, abyste obstáli tak, jak jste si představovali a aby nebylo žádných úrazů. Závodu se každoročně účastní školy regionu Podluží. Letos svou rychlostní jízdu předvedli žáci z Lužic, Lanžota a Mikulčic. Dnes jsme měli 12. ročník štafetového závodu na kolečkových bruslích o pohár lužického starosty. Vždycky zveme školy regionu Podluží a letos se jich zúčastnili jenom 3 školy. Pořadatelem je naše škola ve spolupráci s obcí Lužice. Děti objíždějí tady po lužických komunikacích. První stupeň jede jedno kolečko, druhý stupeň 2 kolečka a je to ještě nastaveno tak, že z každé třídy jedou 2 závodníci. Pohár je putovní, velmi často zůstal v Lužicích, ale byly i roky, kdy se přemístil do okolních obcí. Není pochyb o tom, že Lužice jsou obcí, která je založena velmi sportovně a svým obyvatelům poskytuje mnoho příležitostí, jak se sportovně vyžít a relaxovat. Také děti jsou zde od malička vedeny k pohybu, což se mnohdy odráží na jejich výsledcích. Jak dlouho už bruslíš? V podstatě už od 4 let. Co tě na tom nejvíce baví? Proč ráda bruslíš? Myslím si, že prostě je to sport, který zas až tak nebolí, ale při pádech bolí, takže takový. Jak jsi spokojená s dnešním výkonem? Hodně, moc. V parku u Vrchnice se kromě závodníků sešlo mnoho fanoušků, kteří neskrývali své nadšení a pořádně odplic fandili své škole. Není tak divu, že tu jak místní, tak přespolní závodníci podávali obdivuhodné výkony. Rád bruslíš? Jo. Co tě na tom nejvíc baví na bruslení? Odrážení. A jak se ti líbil dnešní závod, šlo ti to dobře? Jo. A já se zeptám ještě tebe, co tě baví na bruslení nejvíce? Rychlost. A jak ti to dneska šlo? Dobře, já jsem tady jednu holku přijel tady v té zatáčce. Holky, já se vás zeptám, co vás na bruslení nejvíc baví? Tak mě to baví celkově už od malička, prostě jakože je to takové pohodlnější než chození. Je to mnohem rychlejší než jako normální chůze, takže to přijde takové lepší. Jak jste, holky, spokojené s dnešním závodem? Dařilo se vám? Jo, dařilo, my jsme spokojené teda. Každý musí jednou vyhrát, každý musí jednou prohrát, takže jsme spokojené. Přestože všichni mladí závodníci bruslili jako o život, vyhrát mohla jen jedna škola. Jak tedy štafetový závod nakonec dopadl? Myslím si, že to dopadlo v obou kategoriích úplně stejně. Na prvním místě to byla štafeta z Lužic, na druhém místě z Lanžota a třetí Mikulčice. Poděkování organizátorů patří také obyvatelům, kteří bydlí v bezprostřední blízkosti závodiště a kteří dbali pokynů a okolí sportoviště vyklidili a přeparkovali si svá auta. Také díky nim proběhl závod bezproblémově a děti si ho tak mohli patřičně užít.